Sedu na patách, se naladíme a připravíme na dnešní lekci, které probudíme energii v našem těle. Uvědomíme si náš trup, zvědomíme oblast našich třísel, jako bychom je chtěli vytáhnout směrem nahoru ke spodním obloukům našich žeber. Uvědomíme si naše ramena, páteř, kontakt s podložkou. Uvědomíme špičku našeho nosu a náš vlastní dech. Dalším nádechem se protáhneme o něco výš a uvolníme, ukloníme hlavu doleva. Pravým uchem, jako bychom chtěli slyšet, co je vysoko, a prodloužíme pravou paži šikmo stranou. Nádechem přejdeme na střed a ukloníme hlavu na druhou stranu. Opět navnímáme oblast krku na levé straně, protažení. Vrátíme na střed. Nádechem přizvedneme ramena, vytvoříme z nich jakousi misku, abychom podepřeli naši hlavu a pohyb v takovém lehkém záklonu byl bezpečný. S výdechem přitáhneme bradu k hrudníku a nádech vytáhne bradu nahoru jako za provázek. Nádech ještě jednou a pojďme přetočit hlavu doprava. Můžeme vložit jazyk do vnitřní stěny tváře a stejně tak na druhou stranu. Nádechem vyneseme paže vzhůru, stáhneme výdechem dlaně k hrudníku. Tím nádechem, jako bychom se chtěli více protáhnout na přední straně trupu. S výdechem uvolníme napětí. Vnímejme i pohyb do náklonu. Protáhneme naše paže. Protočíme zápěstí, nasměřujeme prsty směrem dolů a pohybem a lehkým tlakem pravé ruky protáhneme zadní stranu paže a bereme paže křížem. Přejdeme do upažení a s představou, že bychom chtěli od sebe něco odtlačit, se lehce zapřeme do našich dlaní a rozhýbáme prsty ruky. Vyzkoušíme do všech možných směrů a měli bychom cítit naše předloktí. Rozkroužíme zápěstí a pomalu přejdeme do pozice kočky. Nádech nás otevře, výdech nás vykulatí. Protáhneme do zajíce. Kočka a zajíc. Ještě zopakujeme. Překlopíme prsty u nohou a protáhneme do pozice zajíce. Vědomíme bříško, sténa v kontaktu a přejdeme do kočky. Protáhneme do pozice tygra a vedeme pohyb koleno loket s výdechem. Nádech nás protáhne, výdech koleno loket. Vystřídáme, zvědomíme oporu našich beder. Naše břicho, jemně přitažený pupík a stydká kost směrem dopředu a nahoru. Vrátíme do kočky. Znovu pozice tygra, přidáme si úklon. Vrátíme na střed. Šlápneme pocitově levým chodidlem proti stropu a protáhneme se do upažení za pravou paží. Vystřídáme. Jakoby nás někdo táhl za koleno dozadu a za achilovku vzhůru. Rozpohybujeme zápěstí a přejdeme do pozice psa hlavou dolů. Lépe nechat pokrčené nohy v kolenou a vnímat vytaženou páteř, než mít nohy natažené a záda kulatá. Můžeme se v pozici
uvelebit, rozpohybovat, roztančit páteř, uvolnit ramena, boky. Pak šlápneme pravým chodidlem do zadní stěny nebo vzhůru. Vědomím pozice psa vedeme pravé stehno, navalíme jej na bříško a klidně na dvakrát. Vedeme pravou nohu dopředu mezi dlaně, odložíme levé koleno a přejdeme do pozice nízkého bojovníka. Zkusme vnímat stabilitu, naši rovnováhu. Vrátíme se do pozice psa hlavou dolů. Zvědomíme si pozici. Šlápneme levým chodidlem do zadní stěny nebo vzhůru, tak abychom nevytáčeli kyčelní kloub. Navalíme stehno na břicho, zapojíme chodidlo aktivně a vkročíme dopředu mezi dlaně. Odkládáme pravé koleno a přejdeme do nízkého bojovníka. Jenom pozorujte, vnímejte. Odkládáme dlaně, zvedáme koleno a pes hlavou dolů s výdechem. Přejdeme do prkna, pokrčíme nohy v koleno, zacouváme trupem a přejdeme do takové plynulé sekvence. Rolujeme páteř, obratel po obratli prkna. Nádechem zacouváme a výdech bez hlavou dolů. Nádech do špiče. Kočka přes předloktí. Přejdeme do lehu na břiše. Lehce táhneme stytkou kost opět pod sebe. Odtlačením od dlaní pozice psa hlavou vzhůru. Čtyřikrát lehce odtlačíme. Nestáhujeme půlky hýždí. Žádné napětí v bedrech. Hlava není v záklonu. Naše páteř je protažená. Můžeme lehce odlehčit naše dlaně a přejít do upažení. Pokud byste cítili bolest, položte si čelo do podložky. Přejdeme do kočky, do pozice zajíce. Nádechem bereme pravé chodidlo dozadu nebo vzhůru. Vkročíme dopředu mezi dlaně. Nízký bojovník. Lehkým odtlačením od dlaní vystoupáme trupem nahoru. Přejdeme do otevření hrudníku. Podepřeme dlaněmi naše bedra, ale neprovlačujeme je dopředu. Vnímejme zase, jak naše bříško couvá směrem dozadu. Můžeme, nemusíme vést paže do spažení. A uvolníme se směrem dolů, buď oporou o předloktí, nebo jenom nechme svěšenou naši hlavu a prodýchejme. Najděte pozici, která vám více vyhovuje. S nádechem pojďte pomalu vystoupat, prodloužit délku páteře, odložíme pravou dlaň na stehno nad kolenem, vytáhneme naši páteř a pomalu půjdeme do přetáčení. Vrátíme páži směrem na vnější stranu lítka kotník a v dechovém rytmu otevřeme a vrátíme s výdechem. Překlopíme prsty levé nohy, protáhneme špička pata, klidně si nechte bříško položené na stehně, zacouváme špička pata zpět a vynášíme do pozice psa hlavou dolů. Levá noha stoupá, přejdeme na špičku pravé,
lehce navalíme stehno na trup a vkročíme dopředu mezi dlaně, odkládáme pravé koleno a odtlačením dlaní od stehna přejdeme do pozice nízkého bojovníka a do otevření. Můžeme vést paže do pozice svícnu, můžeme odložit hřbety rukou na bedra, otevřít ramena, prodýchat. Vnímat pomyslný oblouk vycházející z prstů pravé nohy přes koleno, přední stranu stehna. Vrátíme zpátky, přejdeme do uvolněné pozice, ať už uvolníme jenom naši hlavu, nebo přejdeme na předloktí. Vnímáme hloubku, délku, nádechu, výdechu. Vrátíme zpět. Levá dlaň na stehno nad kolenem, protažená páteř a otevřená rotace. Výdech, nádech otevře a výdech vrátí. Zvedáme pravé koleno, protáhneme špička pata. Zacouváme do pozice kočky, bez hlavou dolů výdech. Nádechem stoupá pravá noha a vkročíme dopředu mezi dlaně do pozice bojovníka 3. Zadní noha zůstává na špičce, pata nad prsty nohy. Otevřeme rotaci. Vnímáme nastavení kyčelních kloubů, délku páteře. Přejdeme do psa hlavou dolů, do kočky, chaturanga. Nádech otevírá pes hlavou vzhůru, kočka, pes hlavou dolů. Levá noha stoupá, vkročíme dopředu mezi dlaně do pozice bojovníka 3. Chaturanga. Nádech otevírá pozice psa hlavou vzhůru. Oporou o předloktí nebo o dlaně přejdeme do kočky bez hlavou dolů. Přes chodidla, jako bychom šli v nějakém provaze, přejdeme mezi dlaně, dáme si předloktí na předloktí, bříško necháme ležet na sténech a vykývneme trupem dopředu, dozadu, ze strany na stranu. Dáme si dlaně na stehna nad kolena, přejdeme do pozice židle, vnímejme, že naše kolena nepředbíhají špičky našich nohou a nádech do pozice hory. Nádech nás otevře. Výdech, hluboký předklon. Rovný předklon, nádech. Odkročíme. Levá noha, dlouhý krok. Přidáme pravou. Chaturanga přes dámský klik. Pokud chcete, můžete i pánský nebo přes kočku. Pes hlavou dolů, výdech, vystoupáme. Pravá noha stoupá. Vkročíme dopředu mezi dlaně. Rovný předklon, nádech, výdech a dokončíme pozdrav slunci v pozici hory. Ještě jednou nádech, hluboký předklon, výdech. Odkročíme tentokrát pravou nohou, zvědomíme nastavení pozice, prkno, chaturanga. Pes hlavou vzhůru, kočka, pes hlavou dolů. Opět ukotvení v pozici psa a dokončení pozdravu slunci od druhé nohy.
pozice hory, palce rukou na hrudní kosti a výdechem jenom navnímejme pozici jako takovou.